Gustav Klimt žil mezi lety 1862 až 1918. Je to významný představitel vídeňské secese, což je umělecký směr přelomu 19. a 20. století. Narodil se kousek od Vídně, nicméně jeho otec pocházel z Čech a povoláním byl zlatník a rytec. U svého syna velmi záhy rozpoznal talent a tak ho poslal studovat na vídeňskou umělecko-průmyslovou školu. Klimtova tvorba od počátku zahrnovala dekorativní malbu, alegorické kompozice, krajiny a také návrhy plakátů. Získal řadu veřejných zakázek, například pro divadlo Burgtheater nebo Kunsthistorisches Museum ve Vídni. Veřejností byl nicméně přijímán rozporuplně. Na jednu stranu v roce 1900 získal zlatou medaili na světové výstavě v Paříži, ale ve Vídni byl kritizován pro přílišnou erotičnost. Ústředním tématem secese byla žena. Femme fatale, osudová žena. Její krása, tajuplnost, jedinečnost. Ale také záludnost a nebezpečí. Klimt často ukazuje ve svých hrdinkách smyslnost a tragičnost. Jako například dílo z roku 1901, Judita s hlavou Holoferna. Klimt byl vyhledávaný portrétista a slavil úspěchy po celé Evropě. Měl výstavy v Berlíně, Mnichově, Benátkách, Římě. A v roce 1914 11 jeho děl bylo vystaveno v Praze. Právě z této výstavy byl zakoupen náš obraz pana. Tento obraz je z roku 1913. To znamená závěrečné období Klimtovy tvorby. Umělec začíná pracovat v takzvaném květinovém stylu. Dekorativnost ustoupila ve prospěch duchovního výrazu a můžeme zde vidět výraznou barevnost. Obraz pana zaujímá v Klimtově tvorbě zcela mimořádné místo. Je zde znázorněno základní téma secese – žena. Vztah, krásy a pomíjivosti, mládí a smrti. V centru obrazu je znázorněna spící pana ve velmi relaxované pozici. Tělo je zahaleno přikrývkou, na které jsou znázorněny květiny a spirály. Kolem pany je spletice ženských těl v různé fázi probuzenosti. Jedná se o eroticky podbarvené téma. Smyslnost se projevuje prostřednictvím dívčina klidného spánku. Pana je v zajetí svých sladkých, svůdných představ. Protože ten, kdo spí, není zodpovědný za své touhy. Krásné dívky odevzdaně plují v čase spokojenosti a blaženosti. Zatímco je obklopuje temnota, která signalizuje pomíjivost života a smrt.